Pokračujeme nyní v sérii probuzení. Lekce číslo 18. Svatost, víra a rozjímání. Přečteme si Skutky 26. kapitolu, verš 18. Abys otevřel jejich oči a oni se obrátili od tmy ke světlu, od moci satanovi k Bohu a vírou ve mně dosáhli odpuštění hříchů a podílu mezi posvěcenými. Tvar slova, které je zde použito, není příčestí průběhové, označující proces nebo práci, spíše se jedná o jednorázový skutek, vykonaný jednou provždy. Je naprosto zásadní, abychom si toho všimli. Když uvěříme v Krista, přijímáme celého Krista. Když přijímáme ospravedlnění, přijímáme rovněž posvěcení. Nedostáváme Krista postupně. V okamžiku přijímáme celého Krista. Jsme svatí v Kristu. Bůh nás tedy považuje za posvěcené vírou v Krista a nazývá nás tak. Když přebýváme v Kristu, Bůh nás považuje za ty, kteří byli posvěceni. Když postupně začínáme vidět to, co vidí Bůh, když naše víra začíná pronikat do svatosti Kristova života a začíná si uvědomovat skutečnost, že nám patří už nyní, že ho máme přijmout a přivlastnit si ho pro náš každodenní život, právě v tom okamžiku budeme schopni žít životem, ke kterému nás Bůh povolal. Jakmile tu pravdu spatříme, budeme zaujímat to správné postavení, v němž je možné zrealizovat to, co se nazývá progresivním posvěcením. Bude to každodenní přijetí a aplikace moci svatého života, který byl připraven v Ježíši. Tento život se skrze jednotu s Kristem stal naším současným a trvalým vlastnictvím. Tento život v nás bude působit podle míry naší víry. Z toho pohledu je patrné, že víra působí na dvou úrovních. Víra je v prvé řadě důkazem věcí neviditelných, ačkoliv skutečně existujících. Je podstatou věcí, v něž doufáme, ačkoliv ještě nenastaly. Vidíme tedy, že víra souvisí se skrytou přítomností, stejně jako se skrytou budoucností. Skrytou přítomností, stejně jako skrytou budoucností. Když přijímáme Krista, přijímáme celého Krista, celé ospravedlnění a posvěcení. Víra je důkazem věcí neviditelných. Víra je podstatou věcí, v něž doufáme, ale které již ve skutečnosti existují. Když se znovu zrodíte, ve skutečnosti žádné posvěcení nevidíte. Víra je ovšem důkazem toho, že to posvěcení zde již je přítomné. A tak se coby důkaz věcí skrytých raduje v Kristu, neboť naše kompletní posvěcení je naším současným vlastnictvím. A jen tehdy, když se vírou z toho raduji, je mohu opravdu uchopit, přijmout je a vidět, jak v mém životě přináší ovoce.
Vírou tedy vzhlížím k tomu, kým Kristus je, jak jej ve slovu zjevuje Duch Svatý, a to vše mohu poté prohlásit za své. Jeho svatost, jeho svatá povaha a život patří mně. Jsem svatý skrze víru v něj. Už je to tady. Přijal jsem celého Krista v okamžiku svého ospravedlnění. Víra je tedy důkazem toho, co zde již je, i když to ještě nevidím. Pak se toho začínám zmocňovat. Vidím v Božím slově, že jsem byl posvěcen, protože Kristus je učiněn posvěcením pro mě. To je první aspekt posvěcení. Víra vzhlíží k tomu, co je již završeno a dokonáno, neboť je podstatou věcí, v něž doufáme. Víra se v jistotě naděje vztahuje k věcem, které ještě nevidím nebo nezakouším, a den za dnem si je nárokuje. Spoléhám na Ježíše, že osobně, postupně a vytrvale naplní každou momentální potřebu na základě toho, co se skrývá v jeho plnosti. Úžasná pravda. Jakmile si uvědomíme tuto dvojí funkci víry, o níž zde hovoříme, budeme schopni růst v Bohu a realizovat toto posvěcení v praktické svatosti našeho života. Vy však jste z Boží moci v Kristu Ježíši. On se nám stal posvěcením. 1. Korinským 1:30. První aspekt víry říká, vím, že jsem v Kristu a že mi patří veškerá jeho svatost. Ještě se neprojevuje v praktickém životě, ale Bůh mě takového vidí. Když v tom setrvám, postupně a průběžně jsem proměňován k obrazu Kristovu. V tom spočívá narůstající posvěcení. Druhý aspekt víry říká, věřím, že mi dodá milost a sílu, které potřebuji v každém okamžiku k tomu, abych vedl svatý život. Víra v Ježíše je tajemstvím svatého života. Náboženská pravidla tě svatým neučiní, pouze víra v Ježíše. Je to jediná možná cesta ke svatému životu. On je naprosto svatý, já jsem v něm a jeho svatost je nyní mou svatostí. Víme, jak víra funguje v ospravedlnění a víme také, co je její největší překážkou. Je rovněž dobré si uvědomit, že stejné nebezpečí, kterému víra čelí, hrozí i posvěcení. Proti víře v Boha se staví spoléhání na sebe sama. Víře brání každá snaha udělat něco ze své vlastní síly. Víra vzhlíží k Božím skutkům a poddává se jeho síle, zjevené v Kristu skrze Ducha. Víra umožňuje Bohu dosáhnout v našem životě chtění i činění. Víra musí konat, protože bez skutků je mrtvá. Důkazem skutků víry bude ovoce praktické svatosti tohoto posvěcení, které mi již v Kristu náleží.
Naše chození se tedy stává svatým chozením a o to Bohu také jde. Bůh nejenom chce, aby byl Kristus ve mně, on rovněž touží potom, aby byl skrze mě zjeven. Jak? Vnější svatostí, která je produktem víry v to, že Kristova svatost je i mou svatostí. Skutky víry jsou tedy velmi odlišné od těch, které vycházejí z nejlepších snah věřícího. Znovu to zopakuji. Skutky víry jsou odlišné od těch, které vycházejí z osobní snahy věřícího. Opravdový život ve svatosti má své kořeny v trvalém pocitu nemohoucnosti a naprostém vydání a poddání se Spasiteli. Skutky víry jsou tedy Kristovými skutky. Platí to pro působení víry, jak v rámci ospravedlnění, tak i posvěcení. Hudsona Taylora se jednou zeptali, co si myslíte, proč vás Bůh povolal k evangelizaci Číny? Jeho odpověď byla prostá. Protože Bůh měl veliký problém najít někoho dostatečně slabého pro takovou práci. Víra, jež vede k naprostému vítězství v posvěcení, je víra, která souhlasí s tím, že jsme ničím, aby Kristus mohl být vším. Stejně jako naše vlastní úsilí brání víře i touha cítit a vidět. Ježíš řekl, uvěříte-li, uvidíte. Duch svatý zapečetí naši víru nadpřirozenou zkušeností. Spatříme Boží slávu. To je ovšem jeho dílo, ne naše. Na nás je, abychom ve chvíli, kdy se vše zdá temné a chladné, i nadále v každičký okamžik věřili Ježíši, který je naším všezahrnujícím posvěcením a v němž docházíme před Bohem k dokonalosti. Pokud si stěžujeme, že nic necítíme, nebo že jsme mrtví a slabí, vůbec si nepomůžeme. Namísto toho bychom měli odmítnout zabývat se sami sebou, to je naší vlastní slabostí nebo silou našeho nepřítele, a raději vzhlížet k tomu, kým je Ježíš a co nám Ježíš zaslíbil. Dovolte mi, abych se u toho zastavil a zopakoval to. Když se odmítneme zabývat sami sebou a tím, co jsme schopni učinit, zcela se zaměříme na Ježíše a na to, kým Ježíš je a co zaslíbil, že učiní, pak v okamžiku, kdy se nám zdá, že Bůh neudělá to, co jsme od něj očekávali, nastává chvíle pro víru v Boží slávu. Nic nezjevuje povahu víry tak jako radost a chvála. Modlím se, aby nám to Bůh zjevil.